boj byl dlouhý a vyčerpávající. Královna Amazonek však nakonec padla a její srdce se rozbilo na miliony kousků. Jo! Karle, ty jsi ale chlapák! Miki! Tyjo, tatanka ví, jak se jmenuju. Tatanka! Ženy, toto je tak super, že jsi zpátky. Teď si konečně můžeme uvařit ten bylinný čaj. Bylinný čaj? Pro bylinný čaj? Šla bych svět na kraj. Eliško, jsi to opravdu ty. Moc ti to sluší. No a kdo jiný by to měl být? Bál jsem se o tebe. Tak teď už nemusíš. To je ale lásky! Ale mě už se trochu začíná stýskat po mámě. To bude dobrý, Miki. Tatanka! Ale tatanko, já nechci dárek. Je, kdo jsi to vzal? To vypadá jak ten bus, co jsme s ním přijeli. To se jako fakt myslí, že to jezdí jako po záhonech nebo co? Hele, víte, co by bylo fakt vtipný? Kdyby to bylo přinášet tak Harrym Potterovi, ne? Náhodou, já jsem slyšela, že to fakt existuje. Stačí, když se všichni chytneme se přenášedla a může nás to někam přenést. Jako, to je pěkná pohádka, ale aby nás to fakt jako dostalo domů. Tak já nevím, můžeme to zkusit? Lidi, jako jste vážně fajn, ale prostě doma je doma. Hele, já už vás taky jako docela i miluju, ale já mám doma všechny věci, Instagram, kabelky, boty, oblečení, mozek a... Ale já chci vážně za mámou. Tak byste to měli zkusit, ale já tady asi zůstanu. A Žaneta myslím taky, viď? No jasně, Miluško, zůstaneme tady spolu. Tak co, jedeme domů? A tak naši hrdinové potkali nové přátele, lásky, poznali sami sebe a najednou jim vůbec nechyběl uspěchaný svět plný moderního vybavení. Někteří z nich se dokonce definitivně rozhodli, že svět náčelníka Bumbuma bude jejich novým domovem. A ti ostatní? Představte si, autobus byl opravdu přenašedlo. Najednou se ocitli v našem světě, kde už na ně čekali rodiče, blázniví přátelé, domácí mazlíčci, fanoušci a velká spousta zábavy. Prožili příběh, na který nikdy nezapomenou. A asi jim ho ani nikdo neuvěří. A v našem světě se zalíbilo i tatankovi. Konečně ulovil svého vytouženého bizona. Tatanka! I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket. Got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it. Moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it. So don't stop. I got that sunshine in my pocket. Got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops.
So just dance, dance, dance. So just dance.